Tak čauky fitnessáčci, dneska jsem si pro vás konečně připravila ten recept, který vám už tak dlouho slibuju a je to na můj domácí seitan, na moji už rokama ověřenou recepturu, který si dělám pořád do kolečka a chci vám ho ukázat hlavně proto, že máme ten veganský týden a seitan je vlastně rostlinná bílkovina, je to taková vlastně náhražka masa, ale dá se s ním skvěle pracovat, můžete s ním variovat různé recepty, nutričníma hodnotama potom odpovídá tak nějak masu, protože má malý obsah tuku, malý obsah sacharidů a hlavně hodně bílkovin na to jednu porci přes 20 gramů a hlavně je to hrozná ňamka, můžete si ho připravit na fakt tisíce rozpůsobů, vyjde vás strašně levně a můžete si ho kdykoliv připravit jednoduše doma. Takže já vám ukážu, jak na to. Jako první základní ingredienci budete potřebovat pšeničnou bílkovinu, což je vlastně mouka, která obsahuje ze 70% jenom bílkoviny. Je to vlastně už z pšenice extrahovaná ta bílkovina, ten protein. A je to vlastně nejjednodušší vyrábět ten seitan takhle s tou hotovou už pšeničnou bílkovinou, než kdybyste museli používat nějaký způsob, takovej ten původní vyplachování z mouky, protože u toho spotřebujete strašně vody, je to pracný a potom už se s tím pracuje. Takže doporučuji pořídit si tady tu pšeničnou bílkovinu, stojí opravdu pár korun a uděláte z ní hodně porcí. Koupíte ji buď v nějakých zdravých výživách, anebo na Veganza Store. Jako další budete potřebovat lahůdkový droždí. Nepleťte si to s klasickým droždím, tohleto lahůdkový droždí je vlastně sypký prášek, není to nakynutí, je to úplně něco jiného, i když to má stejný název. A uplatníte ho nejenom v tomhle receptu, ale potom i v jiných, protože ono má takovou sírovou chuť. Skvěle se hodí na posypání různých příloh, zeleniny, salátů, na výrobu nějakých pomazánek, čehokoliv. Je to vlastně takový dochucovadlo, který obsahuje 50% bílkovin a hlavně vysoký obsah různých vitaminů B, takže má i nutriční hodnoty, výživový skvělý. Napsala jsem o něm celý článek, na který vám dám odkaz pod tohleto video, kdybyste se o něj zajímali víc. Další ingredienci, kterou potřebujeme, je zeleninový bujon. Já kupuju tady tenhle od Alnatury. V kostkách můžete mít i nějaký sypkej, nedoporučovala bych asi nějakou hnusnou vegetu, ale spíš opravdu nějaký kvalitnější. Tady ten od Alnatury je bio a je opravdu jenom z rostlinného tuku, z různých zeleniny, kořenin. Takže s tím mám dobrou zkušenost, jak chuťově, tak i s tím složením je vhodný a zdravý. Potom budeme potřebovat rajčatový protlak, ten zase kupuji od Alnatury, ale poslouží vám jakýkoliv jiný, tady ten v té tubě je takový praktický. Dál budeme potřebovat různý koření, kterým si to dochutíme, můžete použít jakýkoliv, který máte rádi. Je na tom skvělý, že ten seitan si vlastně díky tomu můžete pokaždý připravit i jinak. Tady mám dokonce tekutý kouř, nebo vlastně takový uzený koření tekutý z bukovýho dřeva, který jsem si koupila, ještě jsem ho neskoušela, ale myslím si, že by na to taky bylo vhodný. Ale můžete použít úplně cokoliv, bylinky, sušený česnek, sušený zázvor, kary koření, potom různý koření, které jsou určené na masa, třeba používám tady to na drůbež z Lidlu. Trošku i třeba hořtice, uzený papriky, opravdu záleží na co budete mít chuť a pokaždý si to můžete udělat jinak, abyste si to obměňovali. Recept budeme připravovat na 4 porce a na to si do velké mísy nasypeme 120 g pšeničné bílkoviny. K tomu přisypeme 4 lžičky lahůdkového droždí, vlastně na to jednu porci jednu lžičku a ta jedna lžička je asi 5 gramů, takže 20 gramů celkem. A potom přidáme koření, to, který jste si vybrali, nebojte se dát to klidně víc. Já na ty 4 porce dávám dohromady nějakou lžičku a půl až 2 lžičky koření a bylinek. Když máme smíchané tyhle ty suché ingredience, nemáme všechny v té jedné míse, tak je dobře promícháme. Pak odložíme misku stranou a odvážíme si do nějaký druhý ty vlhké ingredience. Nejdřív si dáme do misky kousek toho zeleninového bujonu, stačí tak nějak jedna, ani ne čtvrtina, spíš pětina. Buďte s tím opatrný, protože už se mi hodněkrát stalo, že jsem to potom měla moc slaný, protože ten bujon je docela koncentrovaný, takže taková nějaká pětinka, možná i trošičku míň, na ty 4 porce stačí. Rozdrolíme ji trošku v ruce do té mísy a zalijeme 50 ml horké vody.
aby se nám v tom ten bujon vlastně dobře rozpustil a nezůstaly nám tam žádný kousky. Potom, když si to rozmícháme, tak k tomu přidáme rajčatový protlak. To rajčatového protlaku dáme 40 gramů a celý to vlastně ještě dobře promísíme. Pak přidáme 100 ml studené vody, zase to celý dobře promísíme, aby nám vlastně vznikla tekutá směs. A nakonec obě dvě ty mísy smícháme dohromady, jak vlastně tu suchou, tak tu tekutou. Důležitý je pracovat rychlejš, hned to promísit, nenechávat to nějak stát, protože ta pšeničná bílkovina se docela rychle zdrcává, abyste tam neměli nějaké kousky, takže to tam nalejte, hned promíchejte. A když to promícháte lžící, tak potom už prohněte rukama do takového pěkného gumového těsta, který bude pevně držet. Doporučuji to prohníst pár minut, aby vlastně ten seitan byl hodně kompaktní, promělněný a potom vlastně bude mít i takovou lepší konzistenci, že nebude tuhej gumovej, ale bude takový příjemně žvejkací. Když mám takhle připraven to syrový těsto, tak se ho vlastně celý zvážím a zjistím, kolik má ta hmota celkem. Vydělím si to čtyřma a na tyhle ty díly si odvážím 4 kousky, který potom si vlastně dám vařit a budu už je mít takhle rozporcovan, takže budu přesně vědět i kolik má která ta porce živin a že jsou všichni 4 stejný. Pokud to nepotřebujete mít přesně stejný, tak to můžete samozřejmě jenom tak nějak rozdělit na čtvrtiny od oka a nemusíte ani vážit. Dál budeme potřebovat alobal, který si natrháme na takový 4 čtverce a do každého toho alobalu jako balíček zabalíme ten seitan. Nejdřív si vlastně tu jednu hromádku rozplácneme a tak nějak pomocí rukou natvarujeme na takový steak nebo plátek a potom vlastně na 4x zabalíme do toho alobalu a ještě trošku pomačkáme, aby tam byl natěsno. No a když už máme takhle zabalený připravený seitany, tak už zbývá dát jenom vařit. Já to dělám tak, že si jedem na pařák, přiklopím pokličkou nebo respektive tady talířem, protože jsem pokličku neměla. A dám vařit na 40 minut na nějaký mírnější plamen, takhle na tu páru. Po 40 minutách je seitan hotovej a můžete ho buď rovnou nandavat na talíř s nějakou přílohou, protože vlastně ho máte čerstvej, teplej, takže k němu můžete potom už jenom dát brambory, rejži, zeleninu nebo cokoliv budete chtít. Druhá možnost je, že ho necháte při pokojové teplotě vychladnout a potom takhle zabalený v alobalu dáte do ledničky. Je to super, že už ho máte takhle zabalený, takže se i dobře skladuje a v té ledničce vám úplně v pohodě vydrží třeba týden. A potom, když ho vyndáte, tak buď se dá jíst studený, já si ho třeba klidně nakrájím do krabičky, a právě, že mi nevadí zvaně studený, když ho mám třeba s rýží se zeleninou, anebo potom si ho můžete opéct na pánvi, třeba na oleji, dát ho do nějakých sendvičů nebo zase k nějaký příloze. Mně se na tom seitanu líbí, že se k němu tak nějak hodí opravdu všechno a můžete si z něj udělat jak burgery, tak ho mít ke knedlíkům se zelím, nebo k bramborám, k rýži, nějaký omáčce, to už je potom opravdu na vás, záleží, jaký se tam použili to koření a k čemu se vám to zrovna hodí. A nejlepší na tom celém je, nejenom, že máte hodnotný zdroj bílkovin, výborný jídlo, ale ta jedna porce vás vyjde dle mých výpočtů z těch surovin, které jsem použila tady já, na 6,70, což je úplně neuvěřitelné, protože máte opravdu kvalitní jídlo, z kterého se najíte a ještě ušetříte a vyjde vás to úplně na drobáček. Takže teď máte určitě několik důvodů, proč se jí tam vyzkoušet. Já doufám, že se vám povede, určitě mi to napište do komentářů, jaký bylo výsledný dílo. Doufám, že se na něm pochutnáte a dejte mi vědět, jestli byste chtěli i další recepty, protože tohle to bylo jenom takový základní, ale mám spoustu i dalších tipů nebo i svých osvědčených receptů, jak vlastně tenhle ten základní ještě nějak přizpůsobit, variovat a vlastně udělat si s ním ještě další skvělý jídla v trošku jiných podobách, ale zase úplně s jinýma chutěma. Tak já doufám, že se vám videjko líbilo, jestli jo, tak mu určitě dejte palec a dejte odběr mému kanálu, jestli jste to ještě neudělali. Napište mi do komentářů, jestli máte rádi seitan, nebo jestli ho budete zkoušet poprvé. A já se budu těšit na to, co mi napíšete. Tak mějte se krásně, ahoj!